Kláštery Český Krumlov připravili i letos pro své návštěvníky novou interaktivní hru pro celou rodinu s názvem Klášterní moribundus. Ukáže, jak se žilo v dobách, kdy největším postrachem byla morová epidemie. Jakou úlohu měly kláštery a jak se lidé vyrovnávali se strachem. Cestou budete plnit úkoly, namícháte si bylinný čaj, sůl do koupele, můžete si vyzkoušet krasopísma psaní husím brkem nebo si vyrobit vlastní pečeť. Všichni úspěšní luštitelé tajenky dostanou drobné odměny. Koukám, že máte hru. Ano. Takže ona víceméně vás sama povede. Ocitáš se v roce 1680. Do našeho krásného Českého Krumlova přišel vražený mor. Bčko. Takže první písmenko je M. Víš, jak takový morový doktor vypadá? Klášterní apotéku, v klášterní dílny a tam moje apotéka. Aby moroví doktoři nemuseli čichat pach smrti, vycpávali si své masky různými bylinkami a kořeními. Na informační tabuli číslo 14, jak se nazývá první vlna epidemie. Neboli tanec smrti je alergo. Pojďte. Jero, jdeš ty s babičkou. Knihovtipník jsem. Písmenko, které mají všechny tři názvy modliteb společné, se připíše do tajenky. Snídaně. Vydala. Jestli jsi dívka, budeš Dominika. Dominika. Jestli jsi chlapec, jmenuješ se Jakub. Ajaj. Podívej se na kolo, tamhle to. A páté písmenko ze svého atributu, to je to vaše jméno, připiš do tajenky. No je to ono. No tak si spočítej, kolik tam máš políček. Hra je velmi poutavá pro celou rodinu a všichni, kdo ji navštíví, získají mnoho nových informací z historie. Rozhodně stojí za vyzkoušení a nudit se určitě nebudete. Počkej, četli jste to tady, ne? Četli jste to tady. Líbilo se? Tak to je dobře, nezapomeňte si to odměnu vyzvednout na pokladně. Hru si můžete zahrát až do 3. října, mezi 10. a 18. hodinou, v době prázdnin do 19. hodin.